Dobrý den, vítejte u vysílání 13. od týdne kabelové televize Hlinsko. V letošním roce připraveny jsou zprávy. V pondělí 22. března proběhlo od 17 hodin v multifunkčním centru 11. zasedání zastupitelstva města Hlinska, svolané starostou Miroslavem Vrčilem. Po zahájení následovaly kontrola zápisu z 10. zasedání zastupitelstva města Hlinska, schválení programu zasedání zastupitelstva města a zpráva o činnosti rady města. Jako další přišla na řadu rozpočtová opatření k 29. prosinci 2020 a k 22. únoru 2021. Projednávala se hospodaření s majetkem města a pořízení změny číslo 6 územního plánu Hlinsko a její obsah. Následovaly půjčky z Fondu rozvoje bydlení na rok 2021 a rozdělení účelových dotací z rozpočtu města programy A/1, A/2 a D na rok 2020 a dále pak rozdělení účelových dotací program B podpora v oblasti sociálních služeb a souvisejících aktivit sociálního charakteru na území města Hlinska na rok 2021. Řešila se veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace Sdružení obcí mikroregionu Hlinecko a smlouvy o spolupráci mezi obcemi při financování pracovního úvazku koordinátora komunitního plánování sociálních služeb. Proběhly volba člena finančního výboru a volba přísedících okresního soudu z řad občanů pro funkční období 2021 až 2025. Poté následovaly body diskuze a závěr. Na kompletní záznam 11. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2020 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 29. března nebo je naleznete od 24. března na webu ahb.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát. Se starostou Miroslavem Krčilem jsme se vrátili k očkování proti koronaviru i k novému očkovacímu centru v Hlinsku na poliklinice. V současné době už je v našem kraji spousta odběrových míst. Plánuje se také nějaké v Hlinsku? Plánujeme, my už jsme dohodnuti v současné době s jednou z firem, která tyhle ty záležitosti a tyhle ty služby zajišťuje. Předpokládáme, že pokud všechno půjde dobře, tak příští týden bychom tady měli mít už k dispozici jak pro i firmy, anebo kteréhokoliv z občanů, nejenom z Hlinska, ale i tady z regionu, právě k dispozici takové mobilní odběrové místo. Uvidíme ještě o přesném umístění, v tuto chvíli jednáme, ale určitě budeme o tom podrobně informovat. A jak to vypadá s očkováním v Hlinsku? Tak očkování samozřejmě, ta strategie je daná ze strany státu a pak potažmo ze strany kraje. V tuto chvíli my jsme dohodnutí a jsme stále připraveni s tím, že tady pomůžeme a budeme nápomocni zřízení očkovacího místa, takového toho očkovacího místa, do kterého se lze přihlásit přes ten státní registr očkování. Kdy počítáte, že bude otevřeno? Bohužel to nezáleží na nás, ale záleží to na tom, jak se naší vládě podaří zajistit vakcíny další pro naše obyvatele, ale máme předběžně přislíbeno, že by ten začátek měl být v polovině dubna, předpokládáme asi 15. dubna. Ale znovu opakuji, všechno bude záviset na tom, jak budou dostupné vakcíny. My jsme při přípravě na tom centru, tak spolupracujeme se společností Endipra, která působí tady na poliklinice, takže to očkovací centrum by mělo být právě v prostorách naší polikliniky u nádraží, ale říkám, bude záležet na tom množství vakcín, které česká vláda zajistí. Já bych v této souvislosti chtěl samozřejmě i poděkovat všem praktickým lékařům, protože předpokládám, že pokud bude dostatek vakcín, tak i oni budou moct očkovat své pacienty nebo své lidi, kteří k ním chodí do ordinace. A myslím si, že by to bylo ideální, kdyby ten počet vakcín byl dostatečný,
tak, aby mohli očkovat praktičtí lékaři a zároveň, aby tady bylo to očkovací místo, do kterého se může přihlásit kdokoliv bez ohledu na místo bydliště. A já si myslím, že takováhle jaksi symbioza a spolupráce by byla jenom potřeba tady pro náš region. Kolik lidí za den je schopno očkovací centrum očkovat? Předpokládáme, že tady to očkovací místo v Hlinsku by bylo menšího typu, zhruba s kapacitou kolem 80 lidí denně. Od 27. března do 11. května 2021 bude v České republice probíhat sčítání lidí, domů a bytů, které je povinné ze zákona. Na rozdíl od minulého probíhá především online formou. Přesto se nezapomnělo ani na občany, kteří nedisponují počítači a budou vyplňovat tradiční formuláře. Z důvodu zhoršené epidemiologické situace bude většina lidí dotazník vyplňovat přes internet. Kromě online formy je samozřejmě možná také listinná forma. Platí, že za celou domácnost může formulář vyplnit jeden člověk. Přes aplikaci či online bez kontaktu s komisařem se občané České republiky mohou začít sčítat od 27. března do 9. dubna. Pro ty, kteří nemají tuto možnost, budou listinné formuláře připraveny od 27. března do 11. května. Vyplněný formulář v obálce pak lidé odevzdají na poštovní pobočce nebo ho vhodí do poštovní schránky. Pokud dojde při vyplňování k chybě, kterou si občan uvědomí, může formulář vyplnit znovu. Český statistický úřad bude evidovat pouze ten formulář, který byl odeslaný později, a stejně tak je to v případě listinného formuláře. Bude započítávat formuláře, které dojdou jako poslední. Další informace lidé naleznou na webu sčítání.cz. Účast na sčítání je povinná pro všechny, kteří mají v České republice trvalý nebo přechodný pobyt alespoň 90 dnů, nebo zde mají azyl. Za nevyplněný dotazník hrozí pokuta. Nepovinná je otázka na národnost, volitelná je otázka na vyznání. Lidé v Česku budou moci volit ze dvou pohlaví. Formulář se vyplnit v češtině, němčině, polštině, ruštině, angličtině, romštině, ukrajinštině a vietnamštině. V průběhu února a března jsme informovali obyvatele města i jeho místních částí o tom, že v týdnech od 8. března budou pracovníci údržby města ve spolupráci s technickými službami Hlinsko označovat odpadové nádoby u rodinných domů čipem a evidovat je do systému. Upozornili jsme zároveň, že nádoba neoznačená číslem popisním nebo evidenčním nemůže být očipována a v následujícím období ani svážena. Většina obyvatel žádost města o spolupráci vyslyšela a odpadové nádoby na směsný komunální odpad včas připravila. Ti, kteří to z nejrůznějších důvodů nestihli, by si měli pospíšit a nejpozději v průběhu měsíce dubna kontaktovat vedoucího čety údržby pana Marka Havla na telefonu 736 512 937. Odpad z neočipovaných nádob nebude v budoucnu technickými službami svážen. Další podrobnosti naleznete na webu města. Město Hlinsko děkuje za pochopení i spolupráci. Klienti domova seniorů Drachtinka si mohli po dobu dvou květnových týdnů minulého roku na základě smlouvy o výpůjčce vyzkoušet rehabilitační přístroj Terra Trainer Tigo. Velice se osvědčil a vedení domova se rozhodlo získat finanční prostředky k jeho pořízení. Jedinečný a všestranný rehabilitační Terra Trainer Tigo umožňuje procvičovat nohy nebo horní část těla pasivně s podporou motoru nebo naopak aktivně proti brzdnému odporu. Léčebný přístroj disponuje i takovými doplňky, jako jsou podpěry lítek a předloktí a fixace nártů. Cvičení probíhá přímo z rehabilitačního vozíku, který se dá k Terra Trainer Tigo připojit a odpadá tak složitý přesun klientů. S pomocí motoru dokáže aktivovat zbytkovou svalovou sílu člověka a vzbudit tak jeho chuť k dalšímu cvičení, což je v současné náročné době vynikající motivace a snad právě proto byl v době výpůjčky rehabilitační přístroj hodně využíván. Velký zájem o přístroj ze strany klientů, epidemiologická situace, atmosféra ve společnosti, obavy z nemoci a také příchod zimy, která znemožňuje starším lidem přirozený pohyb venku a velká chuť učinit klientům radost, to všechno byly důvody, proč se vedení domova rozhodlo, že získá finanční prostředky, které využije na nákup Terra Traineru.
Celý záměr se podařilo zrealizovat během 3 měsíců a domov seniorů Drachtinka si velice váží všech štědrých dárců, kteří podpořili jeho nákup. Poděkování patří paní Vlastě Domáčkové, společnostem Hartmann Riko z Brna a MSM Příbram, dále obcím Herálec, Jizbořice, Jeníkov, Miřetice a Slavětín, paní Jiřině Pockové a všem anonymním dárcům, kteří přispěli na bankovní účet veřejné sbírky nebo hotovostním vkladem do sbírkové kasičky. Teda Trainer Taigo byl dodavatelem doručen koncem ledna, své místo našel ve fitness koutku ve 3. patře a řada klientů ho již od začátku února pravidelně navštěvuje. Pomáhá jim k aktivaci, k rehabilitaci po mozkových příhodách nebo jen k udržení dobré kondice a pravidelně využíván je přibližně 30 klientů. Péče o klienty v domově pro seniory je náročná na úrovni udržení mobility, zmírnění otoků v případě zhoršené mobility, otoků kloubů, bolestí končetin a ochabování svalstva a neméně významné je i udržování mentální kondice klienta. Teda Trainer tak představuje důležitou profesionální podporu ošetřovatelskému personálu bez složitých přesunů klienta, jelikož cvičení probíhá přímo z invalidního vozíku. Nový rehabilitační přístroj klientům umožnil nejen vysoce kvalitní cvičení v domácím prostředí, ale přinesl do domova i dobrou náladu, chuť na sobě pracovat a radost z pohybu, která přetrvává i dlouhou dobu po cvičení. Nový rok přinesl do centra denních služeb Motýl čerstvý vítr a klienti se s nadšením a energií jim vlastní pustili do spousty zajímavých činností, především do vyrábění dárků pro blízké i kamarády, kterým chtěli udělat radost. Spolu se sociálními pracovnicemi se věnovali hned několika větším aktivitám. První z nich byla výroba ručního papíru na 8. březen, kdy slaví svůj svátek všechny ženy, maminky, babičky i kamarádky. Klienti svůj arch ručně vyráběného papíru ozdobili podle vlastních představ a s věnováním darovali svým maminkám nebo ženám, kterých si ve svém životě nejvíce váží. Druhou z aktivit byla výroba koček. Skleněná láhev, lepidlo, papírové ubrousky, koule z polystyrenu a pak už stačila jen trocha fantazie a několik drobností a na stole stála kočka jako živá. Kočku si pak klienti namalovali barvami podle vlastní fantazie a tak se vedle hnědé kočky vyjímali strkatá, žlutá, fialová nebo dokonce stříbrná. I vy můžete mít doma právě takovou. Ani během dalších měsíců v Motýlu nelenili a věnovali se dále pestré škále činností, které je nejen baví, ale i naplňují a rozvíjejí. Ať už se jednalo o tvoření z různých materiálů nebo o atraktivní vaření a pečení, kdy si jednotliví klienti mohli přinést domů vlastní recept a připravit pokrm přesně podle svých chutí. Při této činnosti byl vyzdvižen především princip individuality. Každý klient pekl sám, vyzkoušel si jednotlivé postupy od rozklepávání vajíček, odměřování surovin, míchání vařečkou nebo práci se šlehačem, následně přelévání těsta na plech a konečně pak slavnostní podávání na stůl. Kuchyně tak voněla například jablečným nebo tvarohovým koláčem, nadýchanou bábovkou nebo vynikajícími banánovými lívanci. S příchodem velikonočního času se klienti věnovali výrobě velikonoční výzdoby a dalším tradicím a činnostem spojeným se svátky jara. Barvení vajec, tvoření velikonočních věnců, vyrábění čepičky na vajíčka z vlny nebo netradičních koutků a ani v letošním roce nechyběla působivá krajková vejce a samozřejmě i velikonoční výzdoba oken v centru. V Motýlu nezapomněli ani na povídání o velikonočních svátcích a zvicích, o škaredé středě, zeleném čtvrtku, velkém pátku a třeba i o tom, že dívka namaluje červené vajíčko, které si schová pro svého milého. V kuchyni centra pak vznikaly pravé poklady. Velikonoční beránek, jídáši a mazanec, jak říká koordinátorka Centra denních služeb Motýl paní Martina Hejduková, všichni si přípravu na Velikonoce opravdu užívali. Jarní čas je pozval do přírody, kdy své kroky směřovaly k velikonočním kočičkám, vrbovým proutkům či bříze, aby se jim zazelenaly ve vázách první lístky, které by brzy mohly ozdobit našperkovanými kraslicemi. S přicházejícím jarem došlo i na setí prvních semínek, řeřichy, pažitky, bazálky, rajčat nebo dýně, na níž budou pozorovat, jak se příroda probouzí, užívat si první sluneční paprsky. Klienti nevynechali ani společné cvičení pro lepší kondici, ať individuální nebo skupinové, dobrá fyzička se jim bude hodit nejen na procházkách Hlinskem či přírodou v jeho okolí. V dalším týdnu je čeká další z velikonočních zvyků. Pletení pomlásky, jejíž pružnost ocení všichni muži i chlapci bez výjimky.
Klienti Motýla se těšení na Velikonoce i jarní náladu dokáží z celého srdce užít a přeji i vám všem krásné Velikonoce, prožité ve zdraví a v příjemné společnosti vašich blízkých. S etnografkou Ilonou Vojancovou z Národního muzea v přírodě Vysočina jsme se sešli na Modré pondělí mezi betlémskými chaloupkami, jejichž okna jsou vyzdobená tradičním pečivem, kraslicemi i dalšími předměty, které patří k velikonočním svátkům. Velikonoce v současné době lidé vnímají spíše jako svátky jara, poněkud ustoupil jejich náboženský charakter. Jaká je ale taková ryzí myšlenka poselství Velikonoc? Velikonoce musíme říci, že jsou velmi starým svátkem. Kořeny velikonočních svátků jsou ještě předkřesťanské a souvisejí vlastně s návratem slunce a s počátkem nového hospodářského roku. Tedy ty kořeny jsou takové, že naši dávní předci se snažili přivítat návrat sluníčka, rozloučit se s tou obávanou zimou a zajistit si, aby ten nový hospodářský rok, který po Velikonocích začínal, probíhal úspěšně. Když vezmeme Velikonoce podle církve, které ze dnů jsou nejdůležitější a z jakých důvodů? Podle církevního kalendáře tak vlastně začíná to velikonoční období sváteční bohoslužbou večerní na Zelený čtvrtek a potom končí božím hodem velikonočním, tedy nedělí. Těmi největšími svátky pro křesťany je vlastně Bílá sobota a boží hod velikonoční. Na symboly dnešních Velikonoc najdeme už ve starověku. Které z nich se zachovaly ve většině evropských kultur? Ve většině evropských kultur jsou zachovány symboly, které ctíme i dnes a možná ani nevíme, jak staré mají kořeny. Je to například symbol vajíčka. Ať už je vajíčko barvené nebo nebarvené, tak vajíčko pro naše předky v dávné minulosti bylo symbolem života. A pokud je to vajíčko vlastně kraslicí, tak se ještě umocňuje jeho význam, protože právě nějaké ornamenty zase mohly umocnit to, co ten člověk, který kraslici dával, chtěl sdělit obdarovanému. Dalším symbolem je kynuté pečivo v podobě především mazanců, tak jak to známe, tedy z našeho prostředí a z evropského prostředí. Mazanec, který symbolizoval pro naše předky slunce. Je to tedy oslava toho, že se k nám slunce vrací a kynuté těsto zase, tak jak si to říkáme i při jiných svátcích, je symbolem nabývající síly a hojnosti. Velikonocům předchází postní období, bylo tomu tak i dříve? I v minulosti naši předci ctili a takzvaně drželi půst. 6 týdnů před velikonočními svátky lidé se postili, ale nebyl to půst nějaký přísný. Ten skutečný půst se držel 1 den a to na Velký pátek, kdy se říká, že i muži si odpírali kouření a skutečně se nejedla tučná jídla. Ten půst 6 týdenní byl v podobě například různých netučných jídel, jako byly polévky, kaše, moučné, bramborové, krupicové a podobně. A ten půst se nedržel o nedělích, protože když se podíváme do té lidové tradice, tak právě během 6 nedělí, které předcházejí božímu hodu velikonočnímu, se odehrávala spousta obyčejů, které i ten vážný ráz půstu narušovaly. Konaly se taneční zábavy nebo nejrůznější obyčeje, které přinášely veselí a které teda také združovaly lidi. Půst se často uvádí, že měl i svůj racionální důvod, protože pošetřil zásoby, které se po té dlouhé zimě tenčily, takže s potravinami potom lidé snáze vydrželi do té další sklizně. Velikonoční zvyky u nás stále přetrvávají na vesnicích. Které prvky se například u nás dochovaly?
Tak samozřejmě diváci určitě znají velikonoční obchůzku, tedy tu kolední obchůzku, která v minulosti vypadala trochu jinak, protože ještě na počátku 20. století v mnohých regionech to byla záležitost dospělých a teprve postupně se přenášela na mládež a na děti. Takže kolední obchůzka, která navazovala na to obřadní a takové vážné slavení velikonočních svátků a potom také v našem regionu, tedy v Pardubickém kraji, v okolí Vysokého Mýta se do dnešních dnů dochoval krásný zvyk, kterému se říká vodění jidáše. Tento zvyk se koná na Bílou sobotu v několika vesnicích a ukončuje to klapání a hrkání, kterým chlapci nahrazovali vyzvánění kostelních zvonů. A vodění jidáše má kořeny hluboko v předkřesťanských dobách. A je to obyčej, který má hlubokou symboliku opět v tom očištění vesnice od všeho zlého a přivítání nového hospodářského roku. A je to jeden z mála zvyků, který se dochoval a který praktikují děti. Vodění jidáše, to znamená, že se v různých krajích naší republiky ty oslavy poněkud liší. Mnohé ty oslavy byly na celém území naší republiky a v přilehlých oblastech okolních států, protože ty kulturní vlivy hranice neznají a mísí se. A souvisí to s odlišnými kulturními zvyklostmi, ale také to souvislí s odlišným společenským vývojem. Konkrétně třeba vodění jidáše se na území naší republiky dochovalo u nás, tedy v okolí Vysokého Mýta a potom na Bučovicku na Jižní Moravě. Ale víme, že v minulosti se třeba to vodění jidáše nebo také honění jidáše, jak se nazývalo, vyskytovalo i na celém území naší republiky. Existují ještě nějaké další zvyky, které se dochovaly z dávných dob? Mě napadá třeba obyčej vynášení smrtky. Pokud vezmeme celé to období předvelikonoční, tak je to samozřejmě, jak jste zmínila, vynášení smrtky. V mnohých regionech tento obyčej zanikl a dnes třeba ožívá podobně jako u nás v Hlinsku díky folklorním souborům. Ale jsou regiony, kde je toto zcela přirozené a kde to není záležitost folklorních souborů, ale skutečně to provozují obyvatelé těch daných lokalit, například vesnice v okolí Veselí na Moravě a v dalších regionech Slovácka jsou známé tím, že tam skutečně děvčata vynášejí smrtku, aniž by se to učili ve folklorním souboru. V posledních letech míváme o Velikonocích volné dny. Bylo tomu tak i dříve? I v minulosti naši předci tyto svátky takzvaně drželi. A třeba o Velkém pátku se neměly vykonávat žádné práce. Nesmělo se hýbat s půdou, protože by nevzešla úroda. A lidé skutečně se věnovali, nebo měli věnovat tomu rozjímání a svátečním dnům, tak, aby se nevěnovali té obvyklé práci, ale skutečně si užili ty dny s rodinou a v rozjímání. Takže Velký pátek byl tedy větší svátek a potom Božíhod velikonoční, tedy ta velikonoční neděle. Překvapilo nebo zaujalo vás něco při studiu velikonočních svátků? Mě překvapilo právě to, že se v našem regionu dochovalo vodění jidáše. A to je tak, jak když nahlédnete třeba do středověku, pokud byste se tam jela podívat, tedy
normálním roce, kdy se tento obyčej může konat, tak vás překvapí jeho autenticita. Stále se vodění Jidáše koná tak, jak se konalo před desítkami let, můžeme říci před staletími. To znamená, že si tento obyčej a tu obchůzku organizují děti. Mají to být chlapci. V některých vesnicích už dnes přibírají i děvčata, ale mají to být chlapci. A průvod, který vede toho, tu postavu, které se dnes říká Jidáš, tak má svoji hierarchii. Nejstarší chlapci mají ty nejdůležitější obřadní úkoly a nejmladší děti, často předškolní, je doprovázejí hrkáním a klapáním hrkaček. Takže vodění Jidáše, když se věnujeme tomu výzkumu a studujeme tento obyčej, tak je opravdu obyčejem, který mě překvapil, že se dochoval v této autentické podobě. Napadá vás v souvislosti s Velikonocemi nějaká hezká myšlenka? Já bych asi řekla nebo zopakovala to, čemu věřili naši předci. Vrací se k nám sluníčko, vrací se k nám životadárná síla a věřme, že skutečně se k nám vrátí i zdraví, normální dny, plné sluníčka a pohody, tak jak jsme byli zvyklí. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, naviděno u příštího vysílání.